Tak na ty, o co to vlastně řešíme? Griňárova činidla. Griňárova činidla. Čusbus, vyrátoři na pivu, hořčíku, kávě či jiných substancích s Ladislavem. A s Oli. A dneska budeme řešit, dneska se budeme povídat o griňárových činidlech, ať už to znamená cokoliv. Předpokládám, že předpokládám, že to jsou činidla, která jsou griňárová a proto se jim říká griňárová činidla. Super. Tak to bylo. Můžeme to uzavřít. Jasně. Griňárová činidla. Já si myslím, že většina lidí, co projde středoškolskou gymnaziální chemii a samozřejmě na průmyslovkách, tak asi o griňárových činidlech slyšela. Většina lidí možná, ale já nejsem jako většina lidí. Griňárová činidla jsou organohořečnatý sloučení. To znamená, máme vlastně na uhlíku máme navázaný hořčík. Čili to jsou griňárová činidla, se kterými se hrál asi před 100 lety, možná před více než 100 lety se s nima hrál pan Griňár. Griňár, ano. Už si to začal pamatovat. Dobrý. A vlastně oni jsou speciální tím, že díky nim můžeme jakoby strašně levně a efektivně připravovat speciální syntetické reakce. Nic moc zajímavého, co? Zatím je úplně buší adrenalin v mých griňárových žilách. Ty tam a co je s tím, tak hořčík piju pravidelně, tak. No, ale a jsem z uhlíku, tak předpokládám, že to samozřejmě. Wow, no takhle, ono, kdyby to takhle fungovalo, tak ne, nefunguje. Dobře. Ale to je docela zajímavý vlastně, protože griňárová činidla vlastně nemůžou fungovat s vodou, protože jako kdyby je nemůžeš udržet někde ve vodných prostředích. A to je právě na tom je založená ta nová studie, ten objev, který oni vlastně... Dělám tak skvěle oslí můzky, to všechno samozřejmě jsem měl připravené a bylo to ve scénáři. O čem ta nová studie? Nová studie vlastně vysvětlila mechanismus, který vlastně při předání Nobelovy ceny ještě dávno zná, jako ještě nebyl. Znamená, před 100 lety dostal pan Griňár Nobelovku za to, že vůbec griňárová činidla objevil. No a my až dneska víme, jakým mechanismem to probíhá. Zajímá tě, jaký je? Povídej. Tak, griňárová činidla fungují na tom principu, že navážeme hořčík na uhlík. To samozřejmě není ještě ničím zajímavý, až na to, že ono opravdu organohořečnatý nebo organokovový sloučení nejsou moc časté. A ta vazba je velmi jakoby náchylná k tomu, že se štěpí. A to pouze v tom vodním prostředí. To znamená, vždycky, když se připravují griňárová činidla, tak se tam nesmí objevit voda. Jo, pokud je chceme nějakým způsobem udržet, nesmí tam být voda. No a proto se používají nevodní prostředí, jako jsou éterový. A právě nejčastěji je to tzv. Tetrahydrofuran. Jo, prostě tady ta struktura, která je kyslík vázaný v uhlíkatým řetězci, nebo na uhlíkatých řetězcích a díky tomu dokáže zestabilizovat právě to griňárovo činidlo. Jakmile to šupneš do vody, tak se to rozpadne. Takže pokud to správně chápu, toho už víme 100 let, ale teď už víme, co se tam, jak se to přesně děje. Jo, je to, dá se to tak říct a vlastně zajímavostí té studie bylo to, že oni na to přišli zase výpočetně. To znamená, je to zase nějaký další zářez výpočetní chemie. Ano, teoretické chemie. Chemie stále něco objevuje. Ano, ale pomáhají nám dneska ty počítače, jo? Takže ono dneska ta chemie se často už nedělá přímo v laboratoři, ale v počítači pomocí některých dat. Jako všechno dneska. Jo, ale docela, ono to dost usnadnilo tu práci. Tady ten mechanismus, který teda nebyl známý, je to, že my, přestože víme, že to takhle nějak funguje, že to griňárovo činidlo takhle vzniká, a potom se to griňárovo činidlo používá k těm, vlastně ono se syntetizuje z toho důvodu, že když se použije griňárovo činidlo s nějakou látkou, tak my díky tomu můžeme napojit uhlík na uhlík. Ono to nezní fascinujícně. Wunderbar. To je, no, promiň. K čemu to je? No, v přírodě není moc reakcí, které umí navázat uhlík na uhlík. A to je právě tím, že vlastně to je jako když si představíš, že je prostě skládáš cihlu k cihle, což my normálně umíme v životě udělat, tak vlastně v chemii my neumíme jednoduchými způsoby navázat uhlík na uhlík. To je strašně těžká věc udělat. Ledaže. Máme griňárovo činidlo. Výborně. Ať už to je cokoliv. Tak, čili to je vlastně princip, k čemu se vlastně ta griňárová činidla používají. Ve chvíli, kdy se dávají typicky s nějakými aldehydy nebo ketony, tak oni jsou schopni právě připojit další uhlík na tuhletu strukturu. A to je právě třeba strašně podstatné, ať už vyrábíme nějaký plastický hmoty, ať už vyrábíme léčiva, jo? Ať už zkoušíme navázat cokoliv, jako prodloužit třeba nějaký řetězce, tu kostru základní, tak k tomu jsou griňárová činidla. Takže chleba bude levnější. Ne. No.
Ale budeme ho umět udělat i jiným způsobem, třeba pomocí griňárových činidel. Tak tam je nějak uhlíku a chleba bude. No a každopádně já jsem se chtěla dostat k tomu článku, který vlastně vysvětlil ten mechanismus. No a tam přišli na to, nebo když ve zkratce řeknu, na co přišli, tak je to to, že nezáleží na tom, jak je to griňárovo činidlo s tím hořčíkem a jaký ten aldehyd nebo keton k tomu dáš. Ale vždycky záleží na tom, jaké je to rozpouštědlo. Což jsme se na začátku bavili, že co jsou vlastně ty étery. No a teďka, k čemu to vlastně je? Ono právě dříve jsme vůbec netušili, nebo lépe že je hrozně těžký studovat ty mechanismy, když ovlivňuje a řídí tu reakci ten to rozpouštědlo, a ne ty substráty a ta činidla. Takže když to prostě umí, když to nějakým způsobem ovlivňuje to rozpouštědlo, tak teď se můžeme vrhnout na to, jak to vylepšit. No to se dělá pomocí různých aditiv. K čemu to je? Ptáš se. Ano, ano, já už jsem se ptal před chvílí a můžeme se zeptat znovu. Jistě. Když je jistější, když víme víc. Já hrozně rychle přemýšlím, k čemu to je, ale abych ti třeba přiblížila jednu věc, tak v našem těle se vyskytují velmi specifické enzymy, které se nazývají endonukleázy. No a strašně zajímavý je, že evolučně ty endonukleázy fungují tak, že mají vlastně v tom aktivním centru hořčík, což je vlastně strašně podobný tomu griňárovu činidlu. No a oni taktéž připojí uhlík na uhlík a také umí navíc ještě stříhat, protože endonukleázy jsou takzvané, prostě umí vystřihnout kousek nebo vazby mezi uhlíkem v DNA a naopak je potom slepit dohromady. Takže když pochopíme mechanismus griňárových činidel, tak my taky můžeme třeba ovlivnit tyhle ty různé endonukleázy. Takže nakonec z toho bude mít něco lepší hořčík, který jim před spánkem. Ha. Ne, hořčík jako hořčík, chemie je stejná. Dobře, dobře. Ale ten mechanismus toho pochopení nám může třeba vyvinout další věci, podobně jako je CRISPR, o kterém se hodně mluví. To už je ano. Tak vlastně nám třeba můžou jako pomoci pochopit ten mechanismy, jak fungují i ty enzymy. Ale stejně nás chemiky zajímá víc ta griňárová činidla. A vím, co jste uvědí. Tak, o tom to je. Čili už víme, že to řídí ten, to rozpouštědlo, ten tetrahydrofuran a tím pádem budeme vylepšovat tu reakci jenom na základě třeba přidávání aditiv jako nějakých solí a dalších látek do toho éteru. A tak jo, a já se těším na to, až bude popsatelně, k čemu to je, ale to samozřejmě bude to dát roky třeba pravděpodobně. No, bude a pokud vás zajímá více konkrétně tahleta chemická reakce, tak pojďte na můj kanál, protože tady mám hotové video právě k tomu, jak je přesně ten mechanismus Grignard. Ano, jmenuje se Olinium, já jsem to chtěl zmínit ke konci. Já vím, kde, ale já mluvím o tom videu. Jo, kde Olga řeší chemii obecně komplexněji než já, který se s chemií rozvedl ve 13 letech a na střední jsme řešili pouze stavební chemii, takže tam no. Mě moc jak cihly tvrdnou a tak moc mě to nevytvrdilo. Takže vlastně tady se bavíme celou dobu o chemii, ale zajímá to asi hlavně mě. V každém případě ten samotný mechanismus tvorby griňárových činidel, koukněte sem. Tak jo, já ti děkuji za tvůj výklad, kterého bych nebyl schopný ani kdyby mě někdo zbičoval žiletkami a zase v nějakém dalším chemickém videu se uvidíme s Olgou, případně vizíky na Olinium a do té doby od Ladislava Šusbus.